Žádné jméno. Neslyšel jsi nic. Co budeme dělat? Začneme od té ženy, kterou vidíš ve snu. Teď už víme, že je to sestra tvé matky Elizabeta Grošová. Taky jsme se dověděli, že měla před svou smrtí panický strach z člověka, který se jmenuje Ertl nebo Ortl. Toho člověka musíme nutně najít. Klint to zařídí. Nevolal ještě? Copak ho neznáš? Do něčeho se zavrtal a zapomněl na čas. Ale přijde večer na podepisování románu Laury Valejo. Ty poslyšej, Riku. Nezdá se ti zvláštní, že osud svede zase dohromady Elizabetinu přítelkyni a Kalvína, jejího tehdejšího milence? Mně spíš připadá zvláštní, že já, bývalý policajt, chráním Kalvína, který klidně chodí po Paříži pod jménem Pessoa. Toho Kalvína, po kterém pátrají policajti celé Francie kvůli vraždě Elizabety Grošové. A co když mají pravdu? Kdo? No ti policajti. Všechny ty vraždy. No. Co když Laura s Kalvínem v tom mají prsty? Nikdy si je nepodezíral? Jo, vlastně ani nevím. Já už nevím. Jsem jako ty. Hledám. Dobrý den. Pane Paladile, potřebuju od vás jistou informaci. Poranil jste se? A to nic. Strčili do mě na ulici. O co vám jde? Potřebuju od vás vědět, kdo si koupil fotografii Elizabety Grošové, kterou Dora vystavovala. Promiňte, ale nejsem povinen dávat policii jména svých klientů. No, ale já se vás neptám jako policista. Posílá vás Dora? Pane Paladile, zdá se, že někdo chce zlikvidovat všechny, kdo se jen trochu zajímají o tu fotografii. Má to podle vás souvislost se smrtí Dořiny matky? No a také Pavlovou. A mojí. Včera mě chtěl někdo zabít. To není možné. Ano, střelil po mně. Ta zatracená fotografie působí jen samé zlo, víte. To, že kulhám nezavinila žádná tlačenice. Upadl jsem, když jsem uhýbal před autem, které mě málem porazilo. Myslel jsem si, že je to nějaký nešikovný řidič, ale teď... Jak vypadalo to auto? Bylo velké, černé. Snad Mercedes? To nevím. A kolik bylo hodin? No, to vám můžu říct naprosto přesně. Rozbili se mi, když jsem upadl. Byly 2:10. Ten člověk, co po mně střílel, ujel z místa činu v černém Mercedesu. Teď už jistě chápete, proč se zajímám o kupce té fotografie. No, neschvaloval jsem Dořin zájem o tu fotografii a nelíbilo se mi, že jí pomáháte. A měl jsem pravdu. Teď je tu důkaz. Tu Dořinu fotografii si nikdo nekoupil. Já jsem ji spálil. Aby nepůsobilo další zlo. A všechno z jeho výstavy. Promiňte. Nepřišel Klint? Ne, ještě ne. Co jste tomu říkal?
se podívat, prosím se. Tak prosím, tady děkuji vám. Dobrý večer, Lauro. No, Claude, to je hezké, že jsi přišel. Velmi rád, těší mě, že máš úspěch. Prego, signorina. Signorina Vallejo. Na jaké jméno, prosím? Pessoa. S dvěma S. Vasco Pessoa. Promiňte. Bylo by možné se s vámi sejít. Kdykoliv. Jako obvykle. Pardon. Ahoj. Ahoj. Ty jsi vyžádal policejní doprovod? Ne, proč? Tvůj přítel Gastel hlídá přímo naproti. Tak to si pospíšili. Volal mi před chvílí David Lebenthal. Už ví, o koho jde. Nějaký Sturmbannführer, který zmizel v 45. Umřel? To není tak jisté. Zmizení znamená, že po něm nezůstaly stopy. Ani obrázek, prostě nic. Třeba teď pěstuje kytičky někde v Bavorsku. Nebo v Argentině. Lebenthal taky našel bývalého vězně z toho tábora, který ho dobře znal. Je to statkář a žije teď někde v Juře. Všechno máš tady v obálce. Ten Sturmbannführer se jmenuje Orto. O-R-T-T-L. Ah, dobrý večer, Eriku. Dobrý večer, Klínte. Zrovna jsem vás hledal. Možná, že už víte o chystané dořině výstavy v Amsterdamu. Protože tam nemáte stále odopisovatele, byl bych rád, kdybyste proto mohl udělat něco tady. Samozřejmě. Haló, Gastelete, co je u vás nové? Nic. Chevalier a ta fotografka jsou uvnitř. Co máme dělat? Zůstaňte na místě. Dobře. Doufám, že tam nebudou celou noc. Ale myslím, že ji vlastně nikdy neviděla. Za chvíli se tady v místnosti objeví policie, ale zachovejte klid, Vasco. To jdou po mně. Nemáte se čeho bát. Zachovejte klid. Musím s tebou mluvit. Omluvíte nás? Jistě. Na té premiéře jste byli. Za ním! To je klasika. Vyhodit pojistky a prchnout nouzovým východem. Castello se zblázní z teky. Já jsem ho to učil. Hrozně jsem se lekla, když tam přišla policie. Myslela jsem, že je to kvůli tobě. Uklidni se. Carlo Calvino už není. Sedí tu s tebou Vasco Pessoa. Není to rozumné, měl bys odjet. Napřed musím dokončit, co jsem začal. Můžu doufat, že mi pomůžeš? Nepomohla jsem ti někdy. Teď mi o nich něco řekni. Co myslíš, že všechno vědí? Opravdu jim věříš? Dobře, ano. S Erikem si nejsem jist. Pokud jde o Antip nebo vůbec? Víš, co dřív dělal. A co ostatní? Matias, Clint, co o tobě vědí? Nic. Znají mě pouze od vidění. Opravdu chceš jít až do konce? Ano. To musím. Ke hranici dojdeme včas. Zatím mě pořád ještě hledají v Paříži. Poslouchej.
Johann Reuter, narozen 2. června 1919 v Bochumu. Má střední školu. V roce 1940 vstupuje do nacistické strany. Členem SS od ledna 1942. Rychle postupuje Sturmbannführerem od září 1943. Naposledy velel komandu připojenému Bergen-Belsenu. Popis konce roku 1944. Středně velký, blond, žádné zvláštní znamení. Žádná fotodokumentace. Zřejmě se mu podařilo zmizet a zničit všechny důkazy o minulosti. Dále. Dobrý den. Pojďte dál. Už něco víte o Erikovi? Pořád nic, pane komisaři. Vypařil se. A netušíte, kam se vypařil? Bohužel. Čím dál, tím líp. A víte aspoň, o co se to tenkrát zajímal v Nice? O vraždu jisté Elizabety Grošové v Antip v 58. Zavraždil ji její milenec, Ital. Nejmenoval se náhodou Calvino? Ano, přesně tak. Dobře. Okamžitě zavolejte chlapce z kriminálky v Nice. Ať pošlou co nejrychleji všechny spisy a otisky toho Calvina. Prosím. A dejte vyhlásit poplach na hranicích. Nechci, aby náš přítel Erik teď opustil Francii. Reuter. Pamatuju si na něj moc dobře. Co pak je možné zapomenout na člověka, který vás mučil? A jak vypadal? Nemáme jeho fotku. Menší, štíhlý. Blond. Studené oči. Jako všichni ostatní. Vídám ho často ve snu. Jak mě fotografuje v místnosti, zatímco... Nemám chuť o tom mluvit. Pamatujete si na tuhle ženu? Elizabeta. Zatkli mě ve stejné době jako jí a jejího muže. V prosinci 44. Chudák Jacek. Možná, že mohl zůstat naživu, kdyby se nepokusil setkat se se svou ženou. Setkat se s ní? Musel být přece v jiném táboře, ne? Taky byl. Rozdělili muže a ženy od sebe. To je pravda. Nás taky rozdělili, když jsme do Belsenu přijeli. A potom nás nahnali pracovat do továrny v podzemí. Jednou se Jacek dověděl, že nějaké polky dělají v dalším tunelu. Chtěl se tam jít podívat, ale oni ho chytili. A Elizabeta byla mezi nimi? Ano. Nikdy jsem neviděl Reutera, že by se tak strašně rozuřil. Byl opravdu nepříčetný vzteky. Vyhnal nás všechny ven z tunelu. Na jednu stranu ženy, na druhou muže. Stáli jsme bosí ve sněhu. Stalo se to počátkem ledna. Bylo minus 20. Nechal našeho přítele Jacka před námi oběsit.
Najednou se ozval strašný křik. Viděl jsem, jak se Elizabeta vrhla na Reutera. Pokoušela se ho zabít. Ubožečka. Zbavil se jí. Jedinou ranou své železné pěsti. Elizabeta padla do sněhu. A viděl jste Elizabetu ještě někdy? Už nikdy. Pořád na to myslíš? Nemůžu se zbavit té hrozné představy, jak stojí bosá ve sněhu. A vrhá se na Reutera, aby pomstila smrt muže, kterého milovala. Jestli Reuter ještě žije a my ho najdeme, přísahám, že udělám to, co se nepodařilo Elizabetě. Co je s tebou? Ten člověk. Mluvil o lednu 45. Jo, a co dál? Uvažuj se mnou. Jacek Grosch byl zabit počátkem ledna 45. A Elizabetina dcera Helena se narodila 15. prosince téhož roku za 11 měsíců. Chceš říct, že... Že v žádném případě nemohla být dcerou Jacka Grosche. Rozumíš? Myslím, že to bylo polsky. Mamuňu. Maminko. Jest či což? Je ti něco? To jest ten člověk. Kdo je ten člověk? Mamuňu. Nezbližaj se, paní. Nepřiblížíte se. To jest ten člověk. Nikdy je zostaví. A nepřibližujte to... se, maminko, mámo! Antip. Teď už si vzpomínám. Varšava. Řím. Lozán. Já už vím, kdo jsem. Já
jsem Helena. Jsem Elizabetina dcera. Najednou se mi všechno lehce vybavuje. Náš příjezd do Říma. Byli jsme ohromeni jeho velikostí. Všude plno lidí a hluku. A lidé na ulici byli veselí. Elegantní. Víš, co udělala Elizabeta, když dostala první výplatu? Koupila mi tenhle přívěsek. A já jsem ho nechtěla nikdy sundat. Teď už chápu, proč Eva nechtěla, abych ho nosila. Nejspíš měla strach, že ti pomůže vrátit paměť. Povídej o Antip. Původně jsme do Antip vůbec jet neměli. Odjeli jsme do Švýcarska. Poprvé jsme měli opravdové prázdniny. A pak na nádraží v Lozán, kde jsme měli přestupovat, jsem odešla si koupit čokoládu. A když jsem se vrátila, byla Elizabeta strašně rozrušená. Celá se třásla. Chytla mě za ruku a beze slova mě strčila do vlaku, který právě odjížděl. A tím vlakem jsme přijeli do Antip. Od toho okamžiku se pořád chovala jako štvané zvíře. Doro, říkala si, že tu noc na 11. července byl ve vile v Antip nějaký člověk. Když se otočil a uviděla ho, nerozeznala si jeho obličej. Byl to muž, anebo žena? Já nevím. Začala jsem křičet a utekla jsem. A dál už to znáš, nehoda, po které jsem se probrala v New Yorku. Ležela jsem na posteli v nemocnici a byla u mě žena, která tvrdila, že je moje matka. A pak jsem se všechno učila znovu. Prožila jsem dvě dětství. Své vlastní a to, co si pro mě vymysleli. Ale proč se Eva rozhodla vydávat mě za svoji mrtvou dceru? A proč ona i můj strýc udělali všechno proto, abych nepoznala pravdu o vlastní minulosti? Měli mě oba rádi, to já vím. Ale před čím mě chtěli uchránit? Dobrý večer, Canvele. Říkal jste, že to pospíchá. Potřebuju jednu fotografii, Millere. Nejmenovat, prosím. O jaký portrét máte zájem tentokrát, Canvele? Chci fotografii Johana Reutera, Sturmbannführer. Naposledy se vyskytoval v Bergen-Belsenu v roce 1944. Ale tam jich bylo plno. Od června 1943 do května 1944 seděl na komandu u gestapa v Bruselu. Takhle už je to dost přesné, ne? Snad ano. A kolik dáte? Jistě, že v dolarech. Ale bude to záležet na věrohodnosti dodaného zboží. Pokusím se. Brusel a Belsen, říkáte. To bude drahé. Přineste mi ukázat vzorek. Víte, kde mě najdete? Půjdou pryč, budeš je sledovat. Dobře. Dejte mi prosím pana Peso, pokoj 405. Děkuji. Haló, Vasco?
To nebyl jeho hlas. Je to divné. Kastel je dole. Něco se muselo stát. Nejspíš se usadili i tady v hotelu. Buď to je Calvino na útěku, nebo ho zatkli. Ale kdo by ho udal? Někdo, kdo věděl, kdo opravdu je. To přece není možné, Eriku. Víme to jenom ty, já. A Laura. Musím si něco ověřit. Snaž se najít Lauru. A zůstaň tady. Vrátím se. Nevíte, kdy se vrátí? Ne, neříkal. Už tady není od včerejška. Je mi líto, pane. Děkuji vám. Prosím, pane. Co kdybys na 5 minut vystoupil? Tak co? Ale jaký co? Proč se zajímáte o Pesovu? Jak to, že ho znáš? Tak, náhodou. Co proti němu máte, povídej? Měli bychom proti němu něco mít? Podle mě ne. Pesová je slušný člověk. Tak slušný, že zmizel hned, jak ucítil, že po něm jdeme. Takže vy jste ho nedostali. Díky za informaci. Máš to u mě, ševaliére. Máš to u mě schovaný. Takže teď už si vzpomínáš. Ano, teď vím všechno. Kromě toho, kdo je opravdu vrah. A pak je tu další věc, kterou si asi nikdy nedovím. Kdo je opravdu můj otec? Nejspíš někdo z toho koncentráku. Kdo ví? Skutečnými rodiči jsou vždycky ti, kdo se o nás starají. Konec konců Eva Sternová ti byla matkou víc než Elizabeta Grošová. A co chceš dělat teď? Budu dál hledat. A jak, prosím tě? To ještě nevím. Ty jsi ale to do hlava, to se jen tak nevidí. A musíš být příšerně unavená, tak jsem tě už dlouho neviděl. Co kdyby jsi vyjela na pár dní odpočinout ke mně do Etreta? Docela ráda. S Erikem? To mě sice nenapadlo, ale prosím, když chceš. Vy ho nemáte moc rád, chodíte. Ale mám. A mimo to jsem ti řekl, že nebudu na tvé obdivovatele nikdy žálit. A jak vidíte, zatím držím slovo, slečna Sternová. A my o velku a... Je tu Matias. Calvino zmizel, vypařil se. A Laura? Oni v hotelu mi řekli, že odjela do Ženevy. Na domovnici mi dala sebou poštu. Dobrý den. Dobrý den, Eriku. A naschledanou. Musím jít. Nezapomeň na moji nabídku. Buďte zdrav. Co pak ti nabízel tvůj věrný přítel Matias? Zve nás k sobě do Etreta. Určitě trval na tom, abych jel taky. Snad na starého pána nežárlíš. To je divný dopis. Adresy se mění, přátelství trvá. 31 ulice Moro. To vypadá na Laurino písmo. Podívej na její věnování. Je to stejné písmo. Pojedem tam. Pojedeš ty. Ale ne sama. Musím odlákat ty dole. A zavolám Clintovi.
Jedem k nám, Viktor. Chceš nám konečně něco říct? Ne, chci vás o něco požádat. Kam to bude, princezno? Ulice Gustava Moroa. Ale vem to oklikou. Prosím. Moc mě těší, že vás vidím, šavaliére. Dobrý den. Přišel jsem vám položit jednu otázku, pane komisaři. Ne, otázky budu klást já. Kde je váš přítel Pessoa? Ten zmizel. A zároveň i Carlo Calvino. Čím dál tím líp. Můžu vám položit otázku, kvůli které jsem přišel. Prosím, je tady stejně všechno vzhůru nohama. Jak jste se dověděli, že Pessoa je vlastně Calvino? Volal vás anonym? Možná, že ano. Byl to muž nebo žena? Co si myslíte vy? Kdybych to věděl, neptal bych se vás. Byl to anonymní dopis. A bez otisku. Velký úspěch nemáme, když vrah je na svobodě, vidíte. Zajímá, že teď konečně víte, kdo jste, Doro. Uvědomujete si, kolik zla jste způsobila tomu člověku. Je dobře, že my jsme Karla policii neudali. Tak kdo? Já nevím. Já snad? Karlo. Všechno jsem slyšel, Doro. Jsem upřímně rád, že už víte, kdo vlastně jste. Teď mi ale prosím povězte. Kam jste se vy a pan Chevalier dostali ve svém pátrání po stopě Johana Reutera? Máte zboží? Přivezl jste sjednanou sumu? Děláte si legraci. Nejdřív to chci vidět. Víte, co mi hrozí, jestli se o tom Alte Camarán dovědí? To nemyslíte vážně. Přece víte, že letenka do Paraguaje stojí víc než tyhle drobné. Tak pojedete lodí. To nejde. Tam se po moři nedostanete. Poslední nabídka. Je to jediný exemplář. A je za babku. Johann Reuter je druhý zleva. V řadě nahoře. Proboha. Haló, Doro, tady Clint. Hledám všude Erika, je u tebe? Tak prima, rychle mi ho dej a poslouchej taky. Ahoj, Eriku, není u vás nikdo? Fajn, mám fotografii. Je to otřesné. To byste nikdy nevěřili. Johann Reuter je... Halo? Halo? Halo, Eriku?
Dobrý, stačí. Byl to výtečný chlapec. Je to smutné. Neviděl jsem Karla. Odjel z Paříže. Chudák Dora, co s ní teď bude? Vezmu ji k sobě do Etreta, je z toho zatím v šoku. Byli jsi s Clintem velmi blízcí předtím, než poznala Erika. Ano, já to vím. Doro, můžem jet. Pojedete svým vozem nebo se mnou? Ne, vezmu svůj. Dora cestu zná. Počkej tu, dojdu pro něj. Šéf tě chce vidět. Nepočká to do zítra? Ne. Tak to je mi líto. Nenuť mě použít násilí. Za moment se vrátím. Jeďte napřed, přijedu tam večer za vámi. Co se stalo? Vůbec nic, buď klidná. Šéfovi se po mně zastesklo. Opravdu nic nechceš, nenapiješ se? Je mi zima. Musíš něco dělat, Doro. Pojď, půjdeme se projít tam pěkně, ha? Mám pro tebe skvělé zprávy. Až za chvíli, Matyasi. Slibuju vám to. Dobře, zopakujem si to. Už 2 hodiny opakujem. Uklidni se. Erik tě nikdy neudá, Vasko. Dora mi to na hřbitově slíbila. Chudák Dora, kdyby si tam dnes ráno viděl. Byl tam taky Matyas. Ptal se mě na tebe. Řekla jsem mu, že... Co je, Lauro? Musíme i hned najít Erika. Okamžitě. Co podle vás, Eriku, spojuje případ Grošová se všemi těmi vraždami? A co víte o Doře Sternové? Promiňte mi to, ale Clint Campbell jí byl velmi blízký. No a? No a? Zavraždili Evu Sternovou? Její matku? A pak chtěli zabít i vás. A proč vás? Protože se stýkáte s toutéž Dorou Sternovou. Haló? Ano, a kdo volá? Chci s vámi mluvit nějaká žena. Prý je to důvěrné a velice naléhavé. Haló? Ano, to jste vy, jak jste mě našla. Ano, je to pravda. Jste si tím jistá? Opakujte mi slovo od slova, co jste slyšela. Ano, je mi to jasné. Poslouchejte mě dobře, zůstaňte u sebe. Když se vám neozvu do 8 večer, zavolejte sama na tohle číslo a chtějte komisaře Larchera a řekněte mu všechno, co víte. Říkám jasně, že všechno. Naschledanou. Vraťte mi zbraň a průkaz. Mluvte, Matyasi, co pro mě máte za novinu? Představ si, koupil jsem galerii Whitman v New Yorku na Madison Square. Blahopřeju, je výborná. Víc toho neřekneš? Já tě nepoznávám, být to jindy budeš skákat radostí. Ano. Být to jindy. Všechno bude jako dřív, uvidíš. Odjdeš se mnou, opustíš tenhle nesmyslný život a jenom provždy na tohle všechno zapomeneš. Vy nevíte, co říkáte, Matyasi. Vždyť je tu někdo, kdo vraždí jednoho po druhém. Lidi, kteří jsou mi nejdražší. A vy chcete, abych odjela? Aniž bych ho našla a odhalila? On ti tenhle masakr nestačí, co? O co ti jde? Chceš, aby tě taky zabili?
Mě se ještě nikdy nepokusili zavraždit. A přesto tuším, že jsem klíčem k tomu všemu. A pak je tu někdo, na kom mi velice záleží. Myslíš toho policajta? Víš dobře, že je to jen chvílkový rozmar, jako všichni předtím. Zakazuju vám o něm takhle mluvit. Doro, pro umělce jsou důležité dvě věci. Talent a práce. A ty na to zapomínáš. Já jsem tě nikdy špatně neradil. Jsem jediný, kdo ti zůstane vždycky věrný. Mám k tomu důvod. A ten nesouvisí ani s tou krásnou postavou, ani očima, ani poprsím. Nechte toho, Matyasi, nebuďte žárlivý. Jak chceš. Teď se dopouštíš největší chyby ve svém životě. Dost, Matyasi, nezlobte se na mě. Uznávám, že pracuji špatně, jsem úplně mimo. Potřebuju ještě trochu času. Tobě pomůže jediná věc, být daleko od všeho, co tě trápí. V Americe se pustíš znovu do práce a zapomeneš. Ale já nechci zapomenout. Já musím hledat a najít a pochopit to. Co chceš pochopit? Čemu to bylo všem těm, kteří hledali a mysleli si, že pochopil jediné, co našli, byla smrt. Vzpomeň si, jak dopadl tvůj přítel Clint, když se chtěl hrabat v minulosti jiných lidí. Odkud víte, že se hrabal v minulosti jiných lidí? Řekla jsi mi to přece. Nemluvila jsem s vámi o tom. Tak to byl Erik. Vyloučeno. Viděl jste ho až dnes ráno a u toho jsem byla. Tak odkud to víte? Už si nevzpomínám, proč ti na tom tak záleží? Vrátím se domů. Doro! Doro! Musíme si promluvit! Doro! Reuter jste vy! Reuter jste vy. Já jsem to já. A celá ta léta. Vy jste odporná zruda. Proč zruda, Doro? Co je na tom odporného zbavit se průměrných? Poslouchej mě, Doro. Nechte mě. Puste mě. Aby se šla povědět svému milenci. Ale mě strach nedoženete. Nenechal jsem po sobě nikdy ani stopu. Ale teď jde o tebe a o mě. Jen o nás dva. Teď mě vyslechneš. Budeš mlčet. Poslouchat mě. Jsou uvnitř? Ne, pane. A kde jsou? Šli na procházku. A kam? Asi k moři. A tak jsem tvé matce zachránil život. To ti jistě neřekla. Bez mé ochrany by to s ní dopadlo jako s ostatními. Já jsem totiž tu idiotku miloval. A ona mi řekla do očí, že se jí hnusím a já konal jen svou povinnost. Ty fotografie, ta hrůza, to byla taky vaše povinnost. To nemůžeš pochopit. A proč jste ji zabil? V květnu 45 jsem musel zmizet a začít nový život. Celou tu dobu jsem na ní musel myslet. Všude jsem ji hledal, ale marně. Jednou jsem se za ní vydal v Varšavě, ale nikde ani stopa. A pak čistě jasná. Takže to jste byl vy na nádraží v Lozán? Ano, to jsem byl já. A tam jsem tě ke své veliké radosti poprvé uviděl. Představ si to, ani ve snu mě nenapadlo, že by ses mohla narodit.
jak to mohla narodit. Copak pořád ještě nechápeš, kdo jsem. My dva jsme přece navždy spojeni a proto mě taky nemůžeš nikdy udat. Co jsi až do dneška myslela, že tvým otcem je ten ubohý Polák? Ten untrmenč. Teď víš, jaká pouta nás dva spojují. Tak proč vás Elizabeta tehdy v Lozane neudala, když vás poznala? Nechtěla, aby se to dozvěděla. Styděla se za mě. Tak proč jste jí zavraždil? Protože v Antip měla tu drzost mi říct, že tě už víckrát neuvidím. Že její sestra tě na druhý den odveze, abys byla daleko ode mě. Tak co? Nejen, že jste jí zabil, ale ještě jste tu vraždu svedl na někoho jiného. No, její milenec, tak jeden průměrný. A pak si přišla do té vily ty. A utekla si mi. Musel jsem taky utéct. Podruhé si zmizela z mého života. Nebylo po tobě ani stopy. Umíš si to představit? Marně jsem tě celé roky hledal a pak jednou jsem někde viděl obrázek talentované fotografky Dory Sternové. Okamžitě jsem tě poznal, jsi velmi podobná. To byl o Evy Sternové dobrý tah, když tebe udělala svou mrtvou dceru. Seznámil jsem se s tebou snadno, protože jsi mě nikdy neviděla. Jen si vzpomín, Doro. Uzavřel jsem s tebou smlouvu, ukázal jsem ti Paříž, uvedl tě tam. Mohl jsem své dceři konečně prokazovat lásku. Klapalo to, až do chvíle, kdy jsi objevila tu prokletou fotografii. Jste šílenec. Ten chudák Pavel vám přece nic neudělal. Udělal. Našel fotografii, kde jsem byl s tebou a s tvou matkou v Antip. Udělal ji tam někdo na ulici. Musel jsem ji najít a spálit. Ohrožovala mě. Stejně jako Eva, když ti chtěla všechno říct. A teď konec všech hloupostí. Opustíš toho fízla a odjedeme spolu okamžitě do Ameriky. Ne. Chceš snad, aby se zabil v autě? Jestli mu skřivíte jediný vlas, tak vás zabiju. Dcera nemůže svého otce zabít. Nikdy s vámi nepůjdu, puste mě. Vím, Reuter. A jak to, že to víš? Pozřekl se na pohřbu, když mluvil s Laurou. Ptal se na Pesou a zeptal se, co dělá Carlo Calvino. Dole to mohl vědět jenom vrah. Je mrtev? Ano. Z takové výšky se sebevražda podaří. To je jasný. A dnes ráno
si ztratila tohle u mě v autě. Musíš to líp zapínat. A to je trest za vaši nedbalost, slečno Sternová. Sternová. Ano. Dora Sternová. To je moc hezké jméno.